Jdu podél vodící linie, čárka. Motuju si to, jako kdyby to bylo dneska. Dvoje schody s podestou, čárka. Vyšla jsem k autu, který jsem měla zaparkovaný u chodníku. Po pravé straně mřížová vodící linie. A tu to bylo prostě fakt mřík. Po několika metrech doleva schody, tečka. A najednou jsem má politáky slin. Ty šance na přežití mi moc velký nedávaly. Když se mi to stalo, tak mi bylo 25 let. Vůbec jsem si to nepřipouštěla, že bych mohla umřít. Mě tohle udělal člověk, se kterým jsem chodila přes 2 roky a plánovala jsem s tím budoucnost. Bože, sugíčový květ. A ty třeba nemáš strach, že nevidím, že bych to jako nezvládla. Proč? Ty otváraný dveří, rychlý má do prsta. Někdo mi vyzal farbu z lic. Prostě těma našima příběhama motivovat ostatní, aby to nevzdali a aby na to nebyli sami. Utěkla, zobral si, čo nepatří. Nikdy to nevrátí, odnáša do pekla. Myslím si, že jsem se naučila být víc laskavější, ať už jako k okolí nebo hlavně sama k sobě. Tuším vlastně, jak vypadám.